Poutníci jdoucí z Velehradu do Tetína na Berounsku mají za sebou 130 kilometrů. První etapu svého putování zakončili v neděli 13. června v Tišnově. Kolem kostela svatého Václava až na Tišnovské náměstí míru. Poslední kroky 30 poutníků v závěru první etapy poutě ke cti svaté Ludmily provázel úsměv na tváři a dobrá nálada. No bylo to příjemné na rozchození, jo, akorát mě mrzí, že to mohlo být delší, no, že jsem se pěkně rozešel, puchýře nemám tedy žádný, akorát dobrou náladu, navázal jsem tam spoustu přátelství nových. A fantastický, no, dobrý. Byť je svatoludmilské putování rozděleno do tří etap, je fyzicky náročné. 73-letý poutník z Příbrami je jedním z těch, kteří se chtějí dostat z Velehradu až do 475 kilometrů vzdáleného Tetína. Já se těším na obě části, které budou následovat, no a hlavně na ten Tetín, protože to je místo, které znám, kam každý vlastně týden chodím, tak myslím, že tam budu jít prostě ostatní poutníky moc dělat průvodce. Hezké nedělní odpoledne, já vás všechny srdečně zdravím, vítám vás v Tišnově před naší krásnou radnicí. Je moc milé se s vámi setkat. V Tišnově přivítali poutníky starosta Jiří Dospíšil a děkan Josef Rybecký. Vítám všechny poutníky na konci první etapy. Až se občerstvíte, tak vám rád udělím požehnání v kostele. Připraveno bylo drobné občerstvení a všichni obdrželi razítko do poutního pasu, diplom a malý dárek od města. Poté se přesunuli do kostela k závěrečnému požehnání. Startovacím místem pro druhou etapu pouti se Tišnov stane v sobotu 10. července. Je teda osmidenní a měří 200 kilometrů, takže denní průměr tam vychází kolem 25 kilometrů na den a půjde se vlastně přes Havlíčku v Brod s cílem v Sázavě. Pak nás čeká poslední etapa, třetí, vlastně, kdy vyrazíme 12. září a poputujeme 6 dnů s cílem dojít vlastně do Tetína 18. září v sobotu v dopoledních hodinách, kdy vlastně tam bude vrcholit ta sláva, bude tam národní pouť, ke které se chceme vlastně tímhletím způsobem symbolicky připojit a přinést ten velehradský pozdrav. Letos v září to bude 1100 let od smrti první české kněžny a světice svaté Ludmily, která byla na Tetíně 15. září 921 zavražděna.